下哦，还多少？Takže ahoj, jak jste teďka mohli slyšet, tak můžete poznat, že marodím. Jo, mám teploty, rýma, bolí mě v krku. A kdyby jsem tak divně mluvila, tak jak jste slyšeli, mám rýmu. A mám seba, tady mamka se segrou. Ježišmarja. Umlala jsem se takové pozadí, je to knížka. Na začátku jste mohli vidět, jak rozpadlo. No jo. Jo a to, co jsem chtěla, je, pište mi prosím otázky a úkoly. Jej! Já moc bych chtěla natočit video otázky a úkoly od vás. Ještě budu točit můj Instagram, Facebook, Messenger, Snapchat, ne, počkej, Skype, ne, Skype, ne, počkej. No to je jedno, prostě uvidíte v dalším videu. V jiném videu. A teďka teda, pište prosím otázky a úkoly. A doufám, že teda nějaké otázky a úkoly napíšete a mám vás moc ráda. Děkuji za 4 odběratů. A čauky!